může dát, ty vole. Tady jdi o to teď, aby vidět tvůj stíl. Říkaj, že byli zatím ty možná šmejt. Nejdi od toho. Nechali se dělat, já lidi. Ty vody, jakoby, ty vody.
Ej, tak, tak to vidíš. Ale to jsou hořezy, chápeš, jo?
Co máš mluvit? Už velký hlavně ještě. On to dá. A to už je takovej už. Tak to jsem nečekal.
Ah, oh, you would just...